Téměř 800 kusů osvětlovacího skla, historické katalogy osvětlovadel, návrhu dekorů a mnoho dalších zajímavostí je od středy 27. března vystaveno v jednom ze 6 sálů expozice Sklo a gobelíny v Mezříckém muzeu. Je to jen část sbírky, kterou muzeum buduje téměř 130 let. Jsou tady petrolejové lampy, bazénky k lampám, podstavce k lampám, závěsné stínidla i stínidla pro víceplamenné lustry. Mezi vystavenými předměty se například nachází stínítko z nepotopitelného Titaniku, ale jsou zde i světla, které působí spíš jako světelné plastiky z konce 80. let 20. století. Mnohé z exponátů jsou zcela funkční. Návštěvník má jedinečnou příležitost si sám světlo rozsvítit. To znamená, že přijde k regálu, kde je vystavených několik set světel, zmáčkne vypínač, rozhlédne se a zjistí, co se mu rošlo a co vlastně to stínítko sebou nese za příběh. Nejmenší návštěvníci si mohou poskládat tuto nerozbitnou dřevěnou lampičku. Unikátní výstava svítidel představuje zhruba pětinu muzejních sbírek ukrytých v depozitáři. Následující záběry vás zavedou do míst, kam veřejnost nemůže. Právě zde jsou ukryty nejvzácnější sbírkové předměty, a to za stálé teploty a kontrolované vlhkosti. Valašské Meziříčí má největší sbírku osvětlovacího skla v České republice, která je unikátní i v kontextu Evropy. Depozitář se stále rozšiřuje. Pracovníci muzea uvítají každý přírůstek, kterým byste do sbírky chtěli přispět. Nejvíce žádaná jsou svítidla z 50. a 60. let minulého století.